Dámy a pánové, kluci a holky, babičky, dědečci, batoleta, batoletčata, vítáme vás na premiéře Counter-Strikeu tady na Asus Finals ve Svitavách ve Fabrice. Já jsem Roman Dufek, se mnou je tady Milan Striker Švejda. Tak, čau kluci, čau holky. Uvidíme dneska zápas o třetí místo, zápas o 5000 korun, zápas NSOX Team proti ITG, Iron Team Gaming. Co na to říkáš? NSOX, ITG? Tak určitě to bude zajímavý zápas, tady tyhle dva týmy jsou společně docela vyrovnané, přestože NSOX tady mají nějaké ty náhradníky, tak věřím tomu, že to bude vyrovnaný zápas. Navíc ty tři mapy, to vypadá, že oba týmy relativně chtěli, bylo jsem u toho, jak škrtali mapy, první bude Inferno, druhá Mirage, třetí Cache. To znamená, že neuvidíme žádné velké překvapení v podobě nových map Overpass Cobble, vypadalo to, že Iron Team je moc hrát nechtějí. Tak já se na to osobně hodně těším, už jenom čekám na to, až konečně půjdeme do hry. Tak zatím se koukáme na warm-up, ale už by to mělo být tady, už bychom měli přijít hned na knife round v tomhletom našem zápase NSOX proti ITG. Určitě jsme trošku rádi, že ta volba map padla na klasičtější mapy, protože tady máme i diváky, kteří nemají CS-ko jako svoji hlavní hru, hrajou LoL-ko, hrajou StarCraft, hrajou Quake Life. A tahle mapa Inferno je rozhodně patří k těm nejznámějším a před vydáním nových map, které se teďka do CS-ka přidali, tak i k nejhranějším. Začíná nám teda knife round. Milane, Inferno, kterou stranu bys si vybral? Tak bezpečně CTčka, že jo, je to CT mapa úplně naprosto jednoznačně. Zatím to vypadá, že ITG začali s tou dobrou stranou a už jsou tady 2-1. ITG si určitě vyberou tu CT stranu, jak jsem říkal, je to naprosto jasně. Je tam jasná převaha na té counter-teroristické straně. Daleko líp se brání na téhle mapě. Obecně Counter-Strike Global Offensive je hodně hra o CT stranách, už ani dokonce ten Dust, který byl celkem známý tím, že je teroristický, tak už se tolik tím směrem nepohybuje. Takže CT strana jasný výběr, už se dokonce změnily ty týmy, už jenom čekáme na live. Jsem na to zvědavý, jak budou NSOX hrát tu teroristickou stranu, vzhledem tomu, že jsou tady se dvěma náhradníkama, jak jsem už říkal. Je to Teton a Bullet, ve hře náboj je Bullet. Uvidíme. Samozřejmě ta teoretická strana může být občas trochu těžká v tom, že obzvlášť s těma náhradníkama, že trochu nevíte, co máte dělat. Ty dva noví hráči možná budou mít trochu problém s nastavenýma strategiema, ale uvidíme, jak se s tím poperou. Teď na nás čeká první kolo. Určitě by to byla velká výhoda pro tým NSOX, kdyby teďka vyhrál to první kolo za teroristy. Bezpečně. To Echo s Čezetama, který teďka dostali trošku nerv, jak moc se to projeví na tom, když vyhraješ první kolo za teroristy, je to daleko lepší teďka, nebo se zas tak až moc nezměnilo? No ty Čezety byly nerfnutý hodně drasticky, takže teď už vidíme spíš ty P250ky, 5-7. Každopádně tohle první kolo vypadá na nějaký fake o ten Sox, vidíme dva hráče na bráně, ty už se tady trochu přestřelují, ale ITG už to stahují zpátky, nehrají to nějak agresivně, snaží se jenom získat nějaké informace, ale zatím se to stahují směrem k Bčku, vidíme jednoho CTčko na boční, tam umírá Luko. Forge se tady ještě přestřelil, snaží se najít novou zbraň. Se ukrát, ale dává dva fragy. A z pěti životy, teď bude čekat na dalšího hráče. Mezitím ale bomba je úplně na druhé straně mapy. Bomba bude položena na Ačkovém plentu. A dva counterteroristi z ITG teď budou muset vážit tu dlouhou cestu úplně na druhou stranu. A teď ještě Banky jim je v zádech. Tak určitě nedobré vyhlídky pro první kolo pro ITG. Teď už se budou muset snažit jenom ubrat nějaké ty fragy. Možná se jim povede i dobít ten plant, ale vzhledem tomu, že tady mají Tetana v písku, tak už to nevidím moc dobře. Henky si přidává s Bankym poslední dva fragy. A vypadá to, že NSOX si dali to první kolo, jak si říkal. Teď uvidíme nějaké ty P250ky, 5-7, nepředpokládám žádnou čezetu. Ten nerf byl tak natolik drastický, že už to téměř nikdo nebere, aspoň co jsem si všiml na světové scéně. Jak to bude tentokrát, uvidíme. Vypadá to, že je to tak, jsou tam jenom P250ky, jedno USPčko, jedna P2000, mám pocit. Tohle vypadá na čistý save prakticky, téměř jsou tam jenom pár stovek ubraných od těch CTček. Možná bychom mohli vidět nějaký třetí kolo nákup, uvidíme. Je to hodně slabý nákup na to, že to je druhé kolo, vzhledem aktuální metě. K tomu Iron Team se tady rozhodl píkovat mid ve čtyřech, přes jeden flash, nikoho tam nenašli, takže nějaká ta informace, že jsou všichni kolem na boku Surfen,
se teď potkal s jedním hráčem na midu, ale... Perfektní flash od ITG, přesně řekl tak. Bych. A ještě jsem chtěl trošku poznamenat, že Ainsox vyhrál to první kolo ve čtyřech přeživších. Podívejte se tady na hráče uboční, je to Henky, ten už si tam přidal jeden frak, zatímco na něj čeká Surfe někde v plantu, Henky se tady bude snažit jenom dělat nějakou tu diverzi, zatímco tři hráči z Ainsox zbylí s bombou pro náčku tam na něj, ale pořád čekají dva hráči, tohle by mohlo být malinko nebezpečné, pokud se tady povede rozdat nějaké ty hlavy z plantu a z písku, mají to dobře do kříže, ale Benky v plantu zabíjí, teď už vidějí o tom v písku, záleží už jenom na tom, aby se ITG snažili nějakým způsobem předat nějaké ty gany, povedlo se jim ubrat jenom právě tu jednu na midu, přes ten jeden flash, jak jsme říkali. A tím to pro ně končí. Nějak úspěšné eko a nakonec do toho nedali žádný, nějak moc peněz, takže nic zvláštního. Možná trošku škoda hráče v plentu, ten crossfire na tomáčku přece jenom měl větší potenciál, ale hráči Ainsoxu předvedli solidní hlavy a Iron Team Gaming z toho nevyšel nějak extra dobře. A teď znovu save, takže žádný ten nákup ve třetím kole. A tady je agresivní push z midu, ale o tom už samozřejmě Ainsox ví, budou mít naprosto jednoduchý postup do Ačka. Sice jsou 3v4, ale nezapomeňte na to, že Ainsox mají 3 guny, zatímco ITG mají jenom 2, z toho jedna P90 samozřejmě o dost slabší než je AKčko, i když to má taky svoje plusy a mínusy. Bomba bude položená a teď je na ITG, aby si to zkusili převzít. Samozřejmě nemají defusky, což znamená, že to pro ně bude jenom o to složitější. Banky srovnává na 3v3. A se tady přidává pěknou hlavu z P250. Hráči Ainsoxu ale nemají větší problémy, dobře si hlásí pozice svých protivníků a poslední hráč baráku snad bude chtít jenom nějaký exit frag. Je to tak, ten tam možná čeká na toho hráče v písku, o kterém pravděpodobně ví. A teď se ho bude snažit jenom zabít, ten se snaží saveovat, ale ani ten nakonec neumře, no i když ta bomba ho nakonec dorazila, takže dost úspěšné eko v podání Iron Team, byla to pěkná agresivní hra na tom midu, vyloženě se potkali ze dvou stran na tom baráně a našli tam dva hráče, Ainsox to ale dalo jasný signál, že můžou jít do toho Ačka, kde nikdo nebyl, a i když to bylo 3v4, jak jsem říkal, ty gany a ty pozice, ty defenzivní pozice jim pomohly k tomu, aby to vyhráli, ale i tak musím říct, že dobrá práce od Iron Teamu, 4 gany dolů, to je perfektní. A Ainsox teď nemá sebe menší problémy s nákupem, přeci jenom ta teroristická strana je i ekonomicky výhodnější. Iron Team Gaming teď volí plný nákup a vidíme tři dokonce M4A4, taky po novým updateu, který trošku zvedl cenu té M4 s tlumičem, docela novinka, a vidíme tam i AVPčko. Iron Team Gaming se teda rozhodl zvolit na safe hru a nakoupit ve čtvrtém kole, nakoupit plně, takže žádný LDLC style. Nic takového. Nakoupíme 4 kola vesty a pistolky a uvidíme, co se stane. Zatím vidíme teda hodně pasivní hru. Na medu, ale brzo bude nějaký duel. Vidíme tam dva hráče celkem blízko tomu tajčku, kde na ně čeká Surfen s AVPčkem na modré. A vypadá to na nějaký ten execute na to Ačko. Zatím se teda ale čeká, je tady molotov v baráku. Samozřejmě přes něj se nedá moc chodit, pokud tam nehodíte nějaký smoke a zastavíte to, ale ta sestava Ainsox dává jasně najevo, že půjde do toho tečka. A teď mají 3 hráče na B. Přesně tak, teď jsem to chtěl říct, ale Surfen si není jistý, kam by měl jít, ale Ainsox to hrají hodně pomalu, vyloženě jdou jenom pro ten pick, jakmile se dostanou do toho plantu, tak už určitě půjdou dopředu, je tam poslední hráč, ten tam nebude mít co dělat. A vy všichni ví, kde je? Přesně tak, dostal tam díry, ta krabice je hodně dobře děrovatelná, takže znovu relativně jednoduchý postup do A plantu. Úplně se nepochopil to stáhnutí z toho oblouku od Surfena jako AWP hráče týmu Iron Team Gaming. To byla samozřejmě jasná chyba, kdyby býval počkal na té modré, kde vlastně nebyl žádný smoke, tak by viděl, že hráči se chystají do toho tečka. Chyběly tam ty informace pro Iron Team, takže pro Ainsox to bylo jenom vyloženě jakoby pozvánka do toho A-plentu, protože dva hráči to sami rozhodně neobrání, ne, když vám útočí ze dvou různých stran, pokud tam vyloženě nedáte nějaké pěkné hlavy. To šlo nakonec ve prospěch Ainsox 4-0. Mně se moc líbil ten fake na tom banánu. Nevím, jestli to bylo zas tak schopností toho hráče, který tam byl, ale jeden hráč zvládl oblomnout celý tým a naprosto exploitnout jejich obranu a takticky je přehrát. Tam to nebylo hlavách, tam to bylo v tom, že oni šli do 2v5. Je to tak. Na to se už budu muset
ITG dá daleko větší pozor. Pokud chtějí více informací, tak by měli to tečko hrát agresivněji. Sorfen tady zkusí na midu, ale dostal okamžitě dvě hečka pod nohy. Teton ho ještě k tomu nahitoval. Ensox. To vypadalo, že budou chtít jít něco rychlejšího. A nakonec to tak nebude. Dva hráči ITG jsou ale agresivně v baráku. To by mohlo překvapit jednoho, který jde přibližně směrem ke schodům. Default tam ale padá Benkimu. O Baštíkovi by tady nemusel vědět. Baštík by tady mohlo být celkem dobrým překvapením, pokud se Ensox nakonec po... Baštík dává půjdou... první hlavu a... Tak. Není tam nikdo. Kdo by mohl popravit jako druhého hráče a teď dostává, umírá zezadu. Bomba a čtyři hráči Ensoxu. Už tady koukají na červené, co by mohli ukliknout. Proti němu už jenom dva hráči ITG. Tenhle ten retake pomalu, ale jistě končí v zatracení. V téhle chvíli by se měli rozhodnout rozhodně stáhnout, protože ty peníze jsou na straně Ensox až moc dobré na to, aby jim vadila ztráta nějakých těch gun. Na druhou stranu Iron Team potřebují to AWPčko, potřebují co nejvíc gun, aby mohli další kolo nakoupit. To další to ještě tak dobře nevidím, pravděpodobně budou mít jenom krom těch 2500. Víceméně to defaultní, co dostanete za prohru 4 v řadě, teď už teda 5. Takže dobré rozhodnutí v podobě sejnutí dvou gun. A ještě k tomu ten jeden frak navíc, ale jak jsem říkal, Ensox to nějak moc neublíží. Tak... Sejnutí super, ale 5-0 za teroristy. Je to tak, je to prakticky ten nejlepší start, co si mohli Ensox zatím přát. Teď záleží na Iron Teamu, aby se nějakým způsobem adaptovali na tu hru. Ensox vyloženě chodí jenom pomalu směrem káčku, maximálně jeden někde na bránu. Iron Team musí začít buď to vyloženě úplně turtli vzadu na Ačku na plantu a čekat na ty crossfire, anebo hrát agresivně v tom Tčku, aby věděli, že tam ti Ensox jsou nebo nejsou, aby se potkali s nima dřív. Tentokrát to ale bude na Bčko, tentokrát to bude pomalá věc na Bčko, pikovaná, s tímhle Iron Team měl doposud problémy, takže uvidíme, jak to bude tentokrát. A Satyšele otevírá tohle kolo, prvním fragem od ITG přichází dva další z... Super Saiyan bylo Super Saiyan. Super Saiyan, Insane, No Saiyan. Záleží jak chcete, ale dává tři fragy a snad vystřílí ITG první kolo, pokud 4G neudělá nějakou zvrácenou šílenost. A nevrátí Sorfen. Smoke, na co? Jo. Proč? Smoky neexistují pro Sorfena evidentně. A možná viděl přes něj, ale těžko říct, nebo tam viděl Nick, jak jsem ukázal. Tak jako tak, dobrá obrana od Iron Teamu, jakmile Saty zjistil, že to jdou pomalu, tak Sorfen, nebo kdo tam byl teď, neví, jo, vlastně to byl Luko, Super Saiyan je Luko, ten jenom držel flash celou dobu za tou jedničkou, hodil ho o dvojku, ta přiletěla vyloženě přímo do obličeje všem třem hráčům, které si pak vyloženě jenom postřílel jedním floutem, dá se říct. Dobrá obrana, i když mě to překvapilo vzhledem tomu, jak to Ensox rozjeli tak pomalu. Čekal jsem, že jakmile půjde pick, tak prostě se rozběhnou. Ať už ho dostanou oni nebo ne, ale nakonec tomu tak nebylo. Na Iron Team si připisují první bod za CT stranu a teď už musí držet, teď už jim nezbývá nic jiného. A vidíme, že jdou trošku do risku, mají 4 směrem na Ačko. Jeden se tak nějak rozhoduje, jestli tam nebo zpátky, pořád je kolem toho oblouku, ale mají jednoho hráče agresivně na bráně a to bude důležité pro aktuální setup těch Ensox, kteří se evidentně snaží dostat do Ačka, do Tčka zatím. Trošku mě překvapuje jenom jeden hráč na B, protože na straně Iron Team Gamingu už dokonce žádný smoke, tak to možná pro toho jednoho hráče bude ještě těžší a jestli to Ensox třeba nezjistí a už nestihne stáhnout, ale vypadá to, že ne, protože už jsou hodně pokročilé fázi útoku na Ačko, 4G sice přidává jednu hlavu, ale konečně snad se ITG začíná trošku dařit, protože situace je teď 3v4 a Ensox ale otáčí na druhou stranu a tam je čeká pořád jenom jeden hráč, Super Saiyan. Dává dva. Škoda, mohlo tam být ten třetí, už byl mu jen 39 HP, teď se tady snažil proskočit, chce určitě plantnout, ale... hodně sebevědomé, ten plant by hodně pomohl. Tak vidíme nějaké ty úsměvy na straně Iron Teamu, to je samozřejmě dobrý znak. Luko, musím říct, že dobrá práce, ty dva fragy tam byly extrémně důležité. Kdyby tam umřel, byla to hodně agresivní pozice, kdyby se mu nepovedlo dát tu první hlavu, tak by byl v hodně velkých problémech celý Iron Team, abych to dal do správné formy. A tentokrát už ale asi nebudou zkoušet ty 4-4-1, teď už o tom pravděpodobně něco zví. Je i vidět, že ten Banan Harbo agresivně ve dvou, tentokrát tam nemají jenom jednoho hráče a tentokrát na straně Ensox vidíme to Echo. A jak jsem říkal, je tam dokonce tech.
nějaké dva digly, dvě 250, takže žádná ČZ-ta, jak jsem říkal, ten nerv byl natolik drastický, že už to nikdo nebude brát. V CS1.6 jsme měli deko, tak tady možná uvidíme teko. Teď je samozřejmě eko, Sorfen, ale tam je nesmí umřít, ten si musí dát pozor. Bašík ještě profil jednoho přes smoke, opět žádné smoke nikomu nevadí, Sorfen se tam ještě nějakým způsobem přestřeluje v obouku, už je tam jenom Henky. Ten má sice bombu, ale je sám proti pěti, má jenom tech, slabou vestu, ještě k tomu to mě trochu překvapuje, vzhledem tomu, že slabá vesta je proti M4 prakticky k ničemu, protože v tomhle případě jeden stejně headshot. Dostanete náboj do hlavy a umřete. Náboj na náboj. Tak, tak. Ale Henky bude určitě se snažit aspoň sundat nějakou tu gunu, plen se mu pravděpodobně nepovede, to by tady musel předvést opravdu kouzla. Teď chceme 5x360, než by mělo cenu dávat no scope stackem, protože ta optika mu přece jenom trošku chybí a teď Henky, pěkná první hlava. Co tady bude dál? Nic. Default tam měl pěkně pasivní pozici, si prostě počkal, až Henky projde. Takže pojištěné kolo, jeden frag, to není žádná velká ztráta pro Iron Team. Vzhledem k tomu, kolik toho NSOX investovali do tohohle kola. Byly tam nějaké ty vesty, taky deagly, takže minimálně tisícovka celkem na každém hráči. Tentokrát už ale mají prakticky plný buy, jenom sem tam nějaké ty granáty chybí, takže my jsme konečně mohli vidět nějaký pořádný execute. Doteď jsme viděli samé ty pikovačky, takže těžko říct, jestli se NSOX prostě rozhodli se dvěma nahradníkama jít tvrdě pikovací styl. S tím, že prostě jdou pomalu do plentu, jakmile někoho zabijou, tak jdou rush víceméně už v té chvíli, ale uvidíme. Tentokrát mají hodně granátů, mohli by konečně rozjet něco naučeného. Nakonec tak těžké by to nemuselo být i s náhradníky. Já tady vidím tu smoukovačku a už na ní trošku čekám, ale... No, vypadá to pořád na snahu do toho tečka se dostat pomalu. No nakonec ne, NSOX tak nějak stepují zleva doprava. Nějaké ty smoky tam byly letí, ale pozice Iron Team Gangu, když oni se teď stahují, tak možná kdyby na tom midu zůstali, tak by to proti té smokovačce bylo lepší. Těžko říct, záleží kam ty smoky poletí, jestli poletí na auto a podobně, tak ten hráč v písku, jsem viděl default. Tak, je tam ten smok do písku a bude to už pomalu rozjíždět. Venky tady sice dost agresivně šel z baráku, měl tam dva lidi proti sobě, ale nakonec to byl jenom trade jeden za jednoho. Hráči NSOX už se dostávají do toho plantu, tam padá. Trvá jim to dlouho. Tak, Sorfen, ale hodně důležité dva fragy, pořád je tam ten jeden hráč v písku, default. Jemu ještě přijde na pomoc za chvíli, hráč z midu, 2v1. Default už není a teď to bude na našem Super Saiyan Insaneovi, jak se mu povede zahrát tuhle situaci. Super Saiyan doteď byl hlavním hráčem z ITG a teď je na něj, aby to potvrdil ještě v dalším kole, 1v1. 1v1 a... Bullet, ale ví a správně slyšel snad dupnutí. Je to možný, že to slyšel. Prostě byl připravený na to, že půjde na to auto, že se tam předmířil, ještě než tam vůbec skočil. Přesně tak. Je to asi očekávané. Čekal jsem, že default tam přežije trochu díl, nebo minimálně to je to, co měl udělat, ale těžko říct, neviděl jsem přesně z jeho pohledu, jak moc na něj Bullet vyskočil, nebo jakou pozici na něm měl, ale je škoda, že tam nezůstal. Nepřežil o kousek díl, pak by mu mohl pomoct jeho spoluhráč, když by to bylo jednoduše. Sorfen. To byla hodně těsná hlava. A to bolí, to je takový ponížení na začátku kola hnedka. Já mám pocit, že ho Bullet ani neviděl, v tu chvilku tam prostě asi vystřelil do sloupu nebo tak něco podobného, ale nakonec to nějak proteklo skrz. Taková trošku random střela, ale rozhodně ITG teď pomůže, zvlášť proto, že prohrávají 3-6 a teď asi musí dát to kolo? Nečekal jsem se přesně na penízky. 5v2. A stále mají tři hráče na Ačku, mají to pasivně, mají to skvěle podržené. Sorfen je s AWPčkem na té nejdelší straně na modré, snaží se tam přestřelovat s jedním hráčem z NSOX a padá jeho třetí frag v tomhle kole. Tak Forgy. Forgy 1v5. Ukaž, co je v tobě. A zatím tady zvládl pěkně nahitovat a Sorfen teď umírá, tak pro Forgyho jeden frag dobru. Protože my ti fandíme, ale bohužel 2-1. To je jak z učebnice, když tak. Je člověk sám, tak musíš na něj ve víc lidech. Prostě ho vyloženě, jakmile o něm víte, tak na něj okamžitě všichni co nejvíc. Střípnout se, vříct násilnit do sandviče. Tak, sandvič pořádný do toho. A 4-6, pořád je to ale problém pro Iron Team. Musí tam dát minimálně, nebo prakticky musí dát zbylých 5 bodů. Ta CT strana je natolik, nebo je to tam natolik jednostranná jak té CT straně, že ani 8-7 není zrovna úspěch.
NSOX teď budou mít jako, takže by to mělo být teoreticky jednoduché kolo pro ITG. K tomu ještě ten Molotov, ten dobře zastaví ty pohyby, ale Teton se toho Molotov nebojí. Molotov je k ničemu, pěkná hlava! Teton tady zvládl a škoda teď trošku, že možná byl trošku ovlivněn svým úspěchem. Bašík se tady ještě snažil knifem, protože už neměl žádné náboje ani v jedné ze zbraní. Sorfen mu ještě pomáhá a je to pouze na Benkym s Henkym. Benky Henky. Dohromady mají asi 20 životů. Přesně tak. Chtěl by to double kill plivnutím, ale bohužel to v CSku asi nejde. Je tam problém s tou bombou, tam není prakticky jak, aby nemají jak se k té bombě dostat, protože mají natolik málo HP, že se jim to pravděpodobně nepovede. Teď ještě na ně vyběhl. Benky ale měl čas na to, že měl 20 životů, tak dal mu nějakou tu šanci, ale znovu Luko přidává si další dva fragy do své tabulky. Luko. Podíváme se na fragy. Sorfen je to dokonce, který má nejvíce fragů na straně ITG. Bylo tam pár těch důležitých shotů na midu z té modré pravděpodobně. Na druhé straně je to Bullet, jeden z hostů pro NSOX, který vede tabulku pro jeho tým. A je to další Echo, trochu překvapivě. Neviděl jsem přesně peníze, teda upřímně řečeno, ale je to znovu Echo. Vypadá to na YOLO Rush Banán. Hodně silné hečko. To bolí vždycky, když v tom eku toho hečku můžu obrat třeba 90. Teď se ale vyloženě potkali, srazili se Satishem. Benky mu nakonec dává hlavu. Pořád je tam jeden z hráčů za dvojkou. Měl by to být znovu Luko. A znovu Luko drží to Bčko, je vidět, že to má nějakým způsobem nahrané, prostě se toho nebojí. A další bod, srovnává se na 6-6. Luko se nemusí bát chytit full house do eka. Ukázal nám to tady už třikrát. NSOX ale může být v pohodě? Zatím jsou v pořádku. Pravděpodobně ten důvod zatím, proč šli do dvou ek, je prostě proto, že mají natolik navrh, že mají 6 bodů, prostě můžou. Můžou jít do toho úplného full nákupu, nemají důvod, proč riskovat prakticky. Teď tady vidíme tato na exi, prostě pojišťuje to výpo na midu, kdyby tam bylo agresivně, ale to Sorfen zatím v celé hře udělal jenom jednou. A dostal vybouchnuto. Dostal vybouchnuto. Přesně tak. A znovu vidíme ty dva hráče na agresivně v baráku. Tam na ně čekal Sorfen, tam ještě padla nějaká díra, těžko říct kde přesně. Ale agresivní hra v baráku se určitě vyplatila a pořád je tam ten Baštík na stejné pozici jak minule v té posteli, nebo jak tomu chcete říkat. No to už se lehko zapomene, protože to přece jenom už bylo docela dávno. No, je to tak. Jsme tam naposledy viděli. NSOX teď ve čtyřech. Bomba čeká před banánem, kde je zase jenom jediný hráč ITG. Je dobře, ale že se stáhnul dozadu, kdyby tam byl agresivní a prostě ho znásilně, jak jsi říkal minule, tak by byl problém. Teď tam padl ještě jeden frak, je to takový klasický split 2-2. Split na B. Přesně tak, teď tam na ně čekal Luko, hodně dobře si počkal, aby zastavil tu jednu stranu. Teď se ještě bude snažit z té boční něco udělat se zbylými hráči. Ještě k tomu je to 4-2, teď už by ale měl být pasivní, teď už by se měl dávat pozor. Neměl Škoda. To umřít pravděpodobně. Chtěl jsem zrovna říct, že Luko musí potahat, když se mu zvádlo poměrně slušně uhrát situaci, kdy dva hráči šli z každé strany. Přesně tak. Ale teď retake 3v2 ze strany ITG. Mohlo to být lepší. Pěkné hečko přímo pod nohy Henkymu. Teď už je to jenom Teton za čtyřkou. Ten ale na to má hodně šancí. Přece jenom tady má proti sebe Vipo. Teton se pěkně rozdělal. Sorfen. Vipo. Sorfen důležitě šel na blízko, vůbec se toho nebál. Sorfen znovu tři fragy, další důležité kolo z jeho strany. A vypadá to, že konečně Iron Team předvádí to, co by měli na té CT straně, teď už jenom o tom, aby dali i ty zbylé dvě kola. Teď už by ale NSOX měli mít na nákup, pokud se nepletu, protože přece jenom měli ten plant, měli hodně kol v řadě v prohraných a je to tak. A tady to Hčko na tom Bčku, Hčko na Bčku, retake 3v2 na B proti 3v1. Je to hodně velký, nebo není to zas tak velký rozdíl, jak se zdá? Vzhledem tomu, že byli natolik do kříže, že prostě 2v3 se Bčku dá uhrát. Pokud máte 3-4 takový ten crossfire, tak se to dá docela dobře uhrát, pokud ten tým proti vám nemá natolik dobrou teamplay, aby si dával pozor na to, aby neumřel zbytečně sám a podobně. Ale ta 3-4 tam dává natolik dobré možnosti, že i 2v3 se to dá uhrát. Takže to Hčko tam bylo obrovsky důležité. V té chvíli už nakonec věděli přesně, kdo bude druhý hráč, to je takový ten klasický setup 3-4, pokud máte dva hráče na Bčku, takže tam to bylo celku jasné, tam to Hčko bylo prakticky rozhodující v tomhle kole. Nate for the win, Henky má scout, zajímavý buy v téhleté fázi hry. Těžko říct, samozřejmě pokud si s ním věří, tak ho nemůžu spochybňovat za tohle, ale povedlo se mu dát asi nějaký hit přes zeď, koukám Lukovi na Bčku. Teď bych tam viděl nějaký ten jump shot, vyskočit si na vozík, přes smoke dát hlavu na cívky. Něco takovýho. Ale Henky nám zatím nechce dopřát takovou pěknou podívanou.
Surfer v knihovně neudělal svoji práci dobře. NSOX teď brutálně zničil obranu ITG na Ačku a vypadá to na sedmé kolo pro ně. Je to tak, byla to dobrá práce od hráčů, kteří šli z modré, vyloženě věděli, že je to výpov v knihovně, kde je prakticky úplně zavřené, takže jakmile si zkusí píknout, tak na něj prostě tři hráči mířili zároveň. A v té chvíli už to bylo víceméně rozhodnuté, jakmile vám z jedné strany nemá kdo bránit, tak už to byl prostě storm z obou stran a dva hráči tohle většinou neubrání. Mě by teď zajímalo, kolik má Iron Team Gaming peněz, ale vidíme ještě jako výměnu fragu. Tak. V téhle chvíli už nemá Iron Team prakticky co ztratit. Měl by mít, pokud se nepletu, je to tak, tam se díváme nějakých 10 000, 6 000, 7 6, to je docela v pohodě. Budou mít možná malinko problém v tom dalším, pardon, 7 poslední 7, kolo. Díval jsem se špatně, v předchozím kole ještě nebylo updatované skóre. 7 7, tak neměl naprosto problém, bylo samozřejmě pro ně lepší jenom mít pro ty trady, ať se snažit něco nějak zhoršit tu ekonomickou situaci na straně NSOX. Poslední kolo, teď jde o to, kdo vyhraje tu stranu, ale pro NSOX to nebude zrovna úspěšná strana, pokud se jim to povede vyhrát. A navíc Henke dává pěknou díru na Surfera na banánu, tak ITG zase ve čtyřech. Tentokrát Surfen se snažil trošku agresivní z druhé strany, Baštík znovu z té postele, už po třetí na téhle mapě. A z postele fragy. Další frag? Přesně tak. Je tak to... postelová Lady Baštík. Teď tady je samozřejmě, dá se říct, neprostupný smoke, ale možná se NSOX budou snažit i přes něj. Je tam přece jenom jeden hráč, v téhle chvíli by to bylo dobré rozhodnutí. Ale Luko to hraje dobře, Luko to hraje přímo za tím smokem, má tady jeden frag druhý. Perfektní a ještě tady práce. Má před sebou někde bombu, ta se mu schovává v tom smoku, snaží se ho najít. Ale znovu Luko je vidět, že to Bčko má prostě nahrané. Pěkně si to tam drží za těma smokama, tam to vlastně ani není tak těžké, nechci odebrat nic z jeho úspěchu, třetí frag, no prostě si věří, vyloženě si na něj píknul, i když by to mohl být malinko problém, ale teď vidět, že Luko má ego a je to ta výhra od NSOX, jak jsem říkal, od ITG 8-7. Pěkná první půlka, vyrovnané skóre 8-7, ale Inferno 8-7. Inferno 8-7 je málo, 8-7 je procentečka málo. Na druhou stranu uvidíme, jak moc jsou NSOX zajetí s těma náhradníkama za ty CTčka. Ona by tam mohly být nějaké ty problémy, prostě že nějaká miskomunikace nebo tak něco podobně. A někdo píše, že tolik dýmu, že ani divákov nevidno. Diváci musíte svítit, jinak vás hráči neuvidí a nebudou mít šanci zjistit vaši podporu. Surfen, důležitá hlava na midu, dobrý open, ale ne. Já jsem trochu mě zmátl ten decoy na Bčku na té minimapě. Myslel jsem, že jsou tam tři hráči, ale jsou tam jenom dva. Dva hráči na každém plantu, možná by v té chvíli bylo lepší na to Ačko, protože je pravděpodobné, že se to takhle rozhodnou brát, ale... Otázka, jestli ITG ví, že jsou na Bčku ve dvou, protože chodili na Bčko v jednom a... Henky, z jedničky jednička. Prakticky. Bezpečně, a teď možná plant do smouku. Henky tady ještě... Je to tak? Snaží udržet ten plant, Bašík si ho dobře přebral. Není tam ještě jeden hráč na plantu, je tam jeden hráč, je za jedničku, tam pořád jeden schovaný hráč, o kterém pravděpodobně vůbec netuší. To by mohl být pro ně hodně velký problém. A nakonec, no a teď už o něm ví. Forge už je tam poslední. A už jenom na něm, aby to zkusili fuznout, ale ani to ne. Mohlo to být zahrané lépe z toho Forgeho pohledu, protože o něm tam nikdo nevěděl, hráči se najednou rozběhli do všech stran. Nejsem si jistý, jestli tam seděl za smoukem, nebo proč nějakým způsobem se nasnažil něco udělat. Možná si říkal jenom tak, teď o mě neví. Jakmile se budou střílet s mými spoluhráčema, tak je prostě přejedu dozad. Ale bohužel jeho spoluhráči umřeli natolik rychle, že s tím neměl co dělat, takže dobrá pozice k ničemu nebyla. Já si myslím, že byl za smoukem, ale Forge zatím odvádí slušnou práci na to, jak jsme třeba číst na jeho Facebooku, že se trochu kál. Je to možný. Forge teď rozhodně nemusí mít pocit, že má ve hře nějaké problémy. Teď teda NSOX v eku a vidíme tady na straně ITG jednu uzinku a Surfen evidentně moc chce svoje AWP. Myslíš, že Surfenov AWP mělo za CT stranu nějaký zásadní vliv? Rozhodně mělo, tam měl několik těch třífragových kol, dva, tři fragy na tom midu jsou hrozně důležité, prostě ještě dřív, než se vůbec nikam mohli dostat, teď koukám, tady byl Taur na midu, pokud se napadl na Satyše připravený. Takový klasický Taur, když se podíváme, tak to bylo ještě z 1.6, přesně tak, teď jsem si na to vzpomněl, už jsme to nějakou dobu neviděli v CSGO, není to samozřejmě nic extra výjimečného, ale je to pěkné vidět, Forge ještě jednička na banáně. Měli by si Iron Team začít dávat pozor, takhle chodit po jednom prostě píkovat rohy, to není dobrý nápad proti pistolkám, ty jsou tady v CSGO natolik silné, že to může udělat svoje, ještě k tomu teď tady píkuje znova, když si default zrovna vytáhl granát.
Ensox, pěkná práce, default spíkuje s granátem, možná trošku takové začátečnická hra, teď musí z 10 životů jít otevřít Bčko. Leaduje tenhle ten charge s bombou, ale Banky přidává další hlavu Forgy, no skoro, clean and easy Echo. Baštík vůbec nevěděl, kde se nachází jeho protihráč. Ensox vyhráli jako ve čtyřech. Obrovská chyba, ale od ITG. Satish byl sám na midu, neměl kdo za ní vrátit, žádný flash tam nepřiletěl, aby si na to dávali pozor. Prostě velké chyby ze strany ITG, v tom smyslu, že se zbytečně ukazovali po jednom, to stejné na tom banáně vlastně. S tím smokem default to bylo spíše smolné, protože už byl víceméně za rohem, ale nějak asi mu viděl nohu nebo něco podobného, takže tam nahitoval. Ale ty první dva hráče rozhodně měli umřít sami. A teď je to právě naprosto otočené. Faku jsou ITG, zatímco Ensox má plný nákup, i když jsou tam pamasy. Ale Ensox se musí dát, protože jinak budeme mít broken hru na obou stranách. No, ale vidíme, že se ITG dostali do plantu. No, ale není to moc k dobrému. Banky s bulletem do kříže prakticky. Bullet se tady ještě snaží přestřelovat, Banky mu nakonec pomáhá. Duo Banky Bullet na tom Ačku uřadovalo. Fama si potočili, francouzský výrobce těch zbraní teď může být hrdý na sebe. To bezpečně může. Byl tam pěkný frag, bylo to sice se pěkně dostali do plantu, ale neměli jak, teď si nejsem jistý, proč ta bomba byla tak bokem, možná si neuvědomil, že tu bombu má v rukách, nebo čekal na toho hráče v písku, což byl myslím Banky, ale každopádně se mi nic nepovedlo. Teď to je rush na banán. Maximální soustředí na tvářích Ensoxu. Tak. Default, Baštík, Sorfen, Luko a konečně Satish. Naprosto jasný swipe na tom banáně. To jenom tak, vidíš ty hráče tam jít a můžeš si přečíst jenom ty niky, kdo dal co za fragy, statistika, dobrá, zavědujem na žltý org třeba, kdyby to bylo. No, bude tam finále upřímně řečeno, to vím, že tam bude, snažil jsem se zařídit tam dát finále, o třetí místo už hele, to v tomhle případě moc nezajímá, vzhledem tomu, že to jsou lokální turnaje, ale finále tam bude, takže tam by tohle platilo. Že to bude takový jako hunt pro statistiky. Nakonec ale na tom vůbec nezáleží. Ensox znovu přebírají vedení. 10-9 a teď už jsou jasnými favority k výhře celé mapy. Už jsou ve vedení, jakmile jsou counterterroristi na druhé straně. A to by papírově řečeno mělo znamenat jejich výhru. Samozřejmě může se stát cokoliv. Iron Team můžou prostě několikrát třet některý z plantů a hodit Ensox do jaka. Přece jenom ta counterteroristická strana je trochu složitější v těch hackách, protože zbraně stojí daleko víc, je tam daleko větší problém nakupovat stabilně. Není tam žádný bonus, kromě jakoby call prohraných v řadě, naproti teroristům, kteří mají bonus za plantnutou bombu, takže můžou nakupovat trochu lépe. Takže samozřejmě stát se může všechno, pokud tady dají nějaký ten gun round, tenhle je samozřejmě velice důležitý. Vidíme tady molotovačku, Forgy si to uvědomil rychle. Forgy vůbec nic nevidí až teď, ale ten push na sebe nechává hodně dlouho čekat. Možná to by mohl být ten problém ITG. Default, pěkná z otočky. Pěkná hlava do plantu. Teď je na nich, aby to ubránili. 3v4 jsou samozřejmě jasně v lepší pozici na to, aby ubránili celý plant. Ensox se toho ale evidentně nebojí. Pořád se stahují všichni z jedné strany. Surfem by na to za chvilku měl přijít a stáhnout se ke kamarádům z banánu. A jak je to, jak jsem to říkal, 3-4, ještě k tomu jeden hráč, teď už o něm samozřejmě ví default, teď nevím vůbec odkud, ale někde z boku pravděpodobně, tak si pojistil oba hráče, co si z CDčka, teď je tady bullet, tady ještě přestřelo pěkná druhá hlava. Solidní play, ale měl jsem skoro pocit, že tam bude team kill od Ensoxu, to by nám určitě oživilo naši hru, zatím ale teda tenhle bot rozhodně pomůže, rozhodně. Každý další pomůže. Určitě to bude tak, teď se nejsem jistý, jak to bude s penězma, ne, nakonec ne, ještě mají nákup, až další kolo, pokud tohle vyhrají, tak by mělo dostat Ensox do Eka, samozřejmě bude hodně záležet na tom, aby vyhráli. Tohle kolo prakticky, řekl bych možná i pro oba týmy, znamená dvě kola v řadě, teď se nejsem jistý, jak je na tom Iron Team s penězi, podíváme se na Iron Team peníze Iron Teamu, pokud můžeme. Tak možná ne, poprosím tabulku. Ensox v baráku, možná trošku změna oproti dřívějším kolům, možná ne tak citelná, ale když ITG na to Ačko vlastně skoro ani... Zatím jsme viděli samé, bylo to takový eko za eko, že jo, a jediný pořádný gunrun byl vlastně na Bčku, takže
Teď to vypadá, že už jsou relativně rozhodnutí, tři hráči s bombou jsou na B, znovu to bude asi nějaká smokovačka, už vidíme, že i zbytek hráčů se stahuje k tomu banánu, Surfen se tady snaží přes boost najít někoho za trojkou, tam nikdo nečeká. A je tady zase to stejný, možná... Malinko možná pozměnění, teď si myslím, jestli kam všude ty granáty letěly minule, ale vypadá to na hodně podobnou taktiku. Jeden molotov za dvojku, jeden dozadu. Tak tam to je taková ta troj molotovovačka, 1, 2, 3, prostě ať celá ta jedna strana je pokrytá. Teď ale mají všichni hráči jen co trochu jinou pozici, Baštík. A Surfer nakonec upál toho Henkyho, nevím, jestli si nevšim, že vůbec molotovu, ještě Forge si vůbec nedal pozor na své záda, vůbec netušil, že mu někde kdo tam může jít. Encox, to je jasný signál pro Encox, že musí saveovat, je to tak. A možná trošku zapřemýšlet nad tím, co na tom Bčku dělají, protože teď jim tam prošli dvakrát v řadě. Přesně tak. Jedna stejná taktika, dvakrát v řadě, úplně identická prakticky. Henky, neviděl jsem to z jeho pohledu, takže se nejsem jistý, proč se tam nechal upálit, možná už fakt neměl kam jít. Možná nebo skočil. A nevěděl, že přesně tak, mohl být ve fleši a nevšiml si, že celou dobu stojí v molotovu. Tak jako tak, taktika evidentně funguje, ale na Encox teď bude na to, aby si pojistili tady tuhle věc a začali to brát víceméně třeba z CT startu a z cívek nebo tak něco, nějaký ten jiný ten crossfire, protože evidentně ta trojový molotovovačka, tak ta na ně funguje, na tenhle setup. Myslíš, že to je cíleně proti Ensoxu? Řekl bych, že Iron Team prostě má tohleto natrénované, vytáhne to, jakmile to bude potřebovat. Spíš bych řekl, prostě na té 1, 2, 3 tam někoho najdete většinu času, prostě tam nikdo, ta trojka je natolik silná ta pozice, že se odsud dá udělat dost playů různých, takže to je spíš jenom taková obecná taktika, řekl bych. A všiml jsi, kdo kryje Bčko? Teďka jsou tam tři lidi, ale je tam náhradník? Vím, že je tam Forgy tam je určitě a teď si myslím, že Bullet, ale teď nechci kecat. Žádný náhradník. Ne, Henky tam vlastně byl. Henky tam byl. Pěkný open frag, tady se Benky zkoušel něco vymyslet na... No, Surfen si pojišťuje ten banán, je tam malinko vepředu, ale ví tam o tom třetím hráči, pravděpodobně se předtím ukázal, ten se ukazuje někde za smoukem. Tak tahle agrese Ensoxu, oni si vytáhli banán i barák a skončila dřív, než začala pomalu. Tak, Surfen si pojišťuje i třetího hráče na banáně, ale tady by Tetum by tady mohl udělat hodně kouzel. Solidní play a teď ještě další hráč, přijde tam jeden. Dobrý call od Ensox, jakmile zjistili, že tam jeden hráč je ještě k tomu s gunem, tak okamžitě řekli stop, okamžitě šli zpátky. Mohl to být hodně velký problém, mohlo se to zvrtnout daleko více. A i tak dva fragy pro Tetona jsou dobré, ale musím pochválit Iron Team za ten call, který proběhl od jednoho z hráčů, pravděpodobně Satish, který je vede. Mně se moc líbil, kdo tam utíkal z té červené, ten Pubmaster Star, jak probany hopoval pryč, ladné křivky. Teď teda Teton čeká, že mu v baráku vyleze hlavička, ale... Nikdo není vůbec blízko, tohle gana bude pravděpodobně sejvnutá. Všichni hráči ještě k tomu na bráně, takže tahle gana mu zůstane. Nejenom gun, plná vesta, granáty, defusky, granáty, solidní. Jo, je to slušný nákup, 4800, vidíme to dokonce nahoře. Otázka je, co zbytek jeho týmu. Tak, uvidíme, jaké peníze mají. Ale vidím tady, jak se klikají a... se vidíme přímo na kameře, jak si naklikávají gany, ale vidíš, že tam jsou nějaké trochu pochybné, viděl jsem nějaký famas. Jenom dvě defusky. Teď si nejsem jistý, jak je to s granátama, hodně špatné granáty, když se podíváme jenom flash na každé straně. Nějaký ten decoy, jediný Teton, který vlastně sejmnul tu gunu, tak mu zbyl celý nákup. Trochu jsem nepochopil, proč Teton nedropnul, protože má myslím, že 3200 nebo tak nějak podobně, což stačí na tu M4. Teď už vlastně na oboje, protože to obě stojí 3100 po tom posledním updateu. A trochu mě to překvapilo, mohl by jeden hráč mít naprosto plný nákup místo toho, aby neměl téměř žádné granáty. A co bys poradil hráčům třeba, kteří hrajou matchmaking a ví, že jejich nepřítel bude mít takový polobaj? Měli by zůstat spolu pravděpodobně, měli by zůstat spolu, prostě jít společně na nějaký plant a pravděpodobně mít nějakou pikovanou, protože Ensox z téhle chvíli nemá granáty, kterými by se mohli ubránit. Když se vidíme, tak je tady jenom jeden jediný smoke, který může jít naproti, takže jakmile budou v pěti na některý plant, ať už nějaký split nebo cokoliv, tak by to mělo být jenom skrz to, že nemají jak je Ensox zastavit prakticky. Jediné, na co můžou spolehat, jsou pozice. A vypadá to, že něco podobného uvidíme. Zase ta molotovavačka, zase ta stejná věc. To by mohlo docela dobře fungovat. Uvidíme. Satish tady vede útok do Bčka. ITG má rádo grill party. Satish je
první a vede ten charge, ale Paštík přidává fragmenty. Hodal přes smoke, přes smoke. Možná tam byla nějaká díra v tom smoku, těžko říct, ale 4v4, no, tohle je, už jak jsem říkal, tohle je ještě větší důvod k tomu, aby Ensox saveovali, protože nemají žádné granáty. Pokud jim tam nepadne žádný frag, tak by neměli zkoušet tohle toho dobíjet, ale vidím, že to nakonec zkoušet budou. Jeden je ve vodě, tam o něm Surfen ví. Oh, neviděl tam tu hlavu, ale prostě to zkusil, viděl, že tam někde přibližně je. Proč proto ne? Ještě z boční zkouší něco, ale i ten padá. Posledním hráčem je Benky, ten se tady snaží sejvnout tu ganu. To se mu pravděpodobně povede, pokud, teď jsem to chtěl říct, pokud se neukáže tomu výpu, udělá ten zbytečný krok, který ho stál tu ganu. A 13-10, jak jsem říkal, pár gun roundů, a je to nakonec úplně jinak. 13-10, teď už bych viděl, že Iron Team by se to měli podržet, vzhledem tomu, že Ensox jsou teď naprosto bez gunu, jediný Teton tam má nějaké zásadní peníze a tohle, pokud znovu Ensox nepředvedou něco, jako jsme viděli v těch předchozích ekách, tak by mělo být 14-10. Můžeme poprosit režii, aby nám QEčkem ukázala, kolik kol už vyhráli v řadě? Tak jsou to 4 kola, jsou to v řadě. První tři, a pak 4. Přesně tak, první a pak 4. To je vidět, mají samozřejmě nějaké peníze. Jak jsem říkal, trošku agresivní hra na tom midu, Satish tentokrát ale vrací ten frag důležitý. O, Satish, ještě druhá díra, teď nevím, jestli to bylo jen přes roh. Surfen si k tomu brání ten banán, jako už jsme viděli předtím. Je to 1-1 na plenty, když se podíváme. A máme to nějaké team assisty, ale možná ta agresivní hra, to je to, co Ensox potřebuje, protože teď se mu povedlo přece jenom trošku rozhodit ITG. Určitě jo, Satish tam měl malinko štěstí, že ho tam nikdo ještě nechytnul, ale rozhodně ten vrácený frag byl důležitý. V těch hekách je to asi nejdůležitější, co může být, prostě zůstat spolu, snažit se nenechat pikovat, pokud vám nerozdávají vyloženě hrozné hlavy, že vás nechytnou v crossfireu, nebo nechytnete prostě 5 lidí na jednom plentu, tak by se nemělo nic zvláštního stát. Prostě ty heka jsou hrozně důležité, abyste zůstali spolu, to je všechno. To se k tomu dá tam říct. Henky tady ještě. To vždycky vypadá vtipně, když se stane nějaký takový souboj, kdy ty dva hráči do sebe skoro vrazí. Tak. Tady v koučku je to celkem obyčejná věc, protože ty smoky jsou natolik silné, že pak musíte proběhnout úplně celým smokem. Ještě k tomu máte nevýhodu, pokud vybíháte ze smoku, protože jakmile jste na kraji, tak vy nevidíte, ale ten naproti vám vidí. Ten vás vidí. Takže to v tuhle chvíli prostě musíte vložit all in a jít vyběhnout z toho smoku a zkusit prostě něco. Henky tam jenom nedal hlavu, měl tam přece jenom nějaký prostor, ale to už by přece jenom nic nezměnilo na tom kole. Pořád je to 14-10, tak jsem tam viděl tu hlavu. Trošku utekla hlava Surfenovi, ale taky jsem ji tam viděl. Škoda, a ten běžný Hčko. Ten výskok hodně HP. Satish má 53, Surfen spadl dolů a ještě dostal Hčko, takže má hned ze začátku kola 20 životů a to ještě nikoho neviděli, když my jsme viděli, ale Surfen evidentně neviděl. Ono to GoTVčko nebo vůbec Spectate je takový zajímavý, možná to fakt vyloženě neviděl, ale těžko říct, tak teď. Ensox tady mají tower, vzhledem tomu, že už se na strom nedá vyhodit, tak se prostě rozhodli tam mít ve dvou. Je to tower, ale je to změna, přece jenom. Je to změna, nakonec tam nemusíte mít jenom jednoho hráče, musíte tam mít dva. Tohle by mělo být docela dobré pro Iron Team, ale mají tam jenom dva hráče. Banky s... ne, to není AWPčko, myslím, že, nebo možná je, těžko říct, kdo je tam, ale je to Banky s AWPčkem na té modré. Surfen se tam snaží s ním dělat duel, ale Banky vyhrává duel. Dva fragy nad modré a ITG zase znovu na banán. Tohle nebudou čekat, ten tower na tom banáně nemůžou čekat, je tam jeden frag a teď vám musí přiletět druhý. Forči a Henky nesklamali, pěkná věžka, Baštík tady vůbec neví, co se děje, dostával to zezadu ze smoku. Byla malinko škoda, že to samozřejmě nemohli Iron Team v žádném případě vidět, ale byla škoda, že neskusili spíš té druhé strany jít vložně spolu ve čtyřech, než se zkusit pikovat toho v knihovně. Každopádně 14-11, Ensox tady pořád mají nějaké to místo k dýchání. A no, trochu mě překvapuje to AWP na Benkym. To je zbraň, kterou u něj často nevidíme. Iron Team tentokrát agresivní banán. A možná už bylo na čase, přece jenom ten barán v ITG je hodně silný. A no, nakonec to ale budou stahovat. Nechali tam zatím jenom Vipo plus jeden nějaký ten support. Mám pocit, Satish tam stojí s ním. A zatím to vypadá na klasický default. Baštík si tady kryje barák sám. Má tam spoluhráče na pravém středu. Klasický default, tři hráči na banánu, dva hráči v teroristickém baráku, nic moc na získání informací. Nic moc zatím, samozřejmě je to tak, ale jak vidíte, tak Ensox to hrajou
to hrajou pasivně, takže by žádné velké informace jenom nezjistil. Maximálně ty, že právě tam nikdo není. Nikdo nikde není. Ale tak i to jsou, je informace. Tak jsou přesně tak. Jsou zatudlení vzadu, musíme s tím něco udělat. Teď ale problém v tom, že jdou do třech lidí. Tady měli Ensox, těžko říct proč, ale mají tady pěkný read na to, co dělají Iron Team. Tři hráče naproti. Prostě risk, který se v téhle chvíli musí oplatit. Pokud tady Henky padne a nějakým způsobem se tam neschová ten poslední trochu překvapivý hráč třetí. Satyš o něm viděl. Satyš viděl, tam jsem zrovna chtěl říct, že na té pozici je vidět zbraň? Může být, záleží to na tom uhlu, ale Forge s Tetonem. Tady jsou prostě dva hráči, už slyšíme dokonce nice, už je tady jenom poslední hráč. A to je přesně to, co Ensox teď potřebuje. Vyhrát ve čtyřech, nechat si peníze, oni vlastně každý další kolo už je pro ně hodně velký problém. A ITG teď přemýšlí, co nakoupí, neže vy? No, peněz je tam asi dost, pokud se nepletu, viděl jsem tam nějaký 6 tisíc, ale jo, nějaký ten nákup, aha, koukám. Je to zvláštní, já jsem viděl právě 10, 6, 7 tisíc. Viděl jsem tak něco takového podobného, ale prostě se asi zkusil jenom koupit jednu gunu, aby zkusil něco piknout, co tam má Deagle s Vestou, aby mu pak zbyla na VPčko, takže budou to zkoušet nějak přes baštíka. East European buy. A tak asi, tak nějak bych to taky nazval, Hellraisers, tohle s tímhle jsou celkem známý například. A teď záleží jenom na tom, aby tady dostali nějaký ten opening. Venky vytažený v baráku. A tady už není co. Venkyho AWP is real? Tak ne, tak to nebylo vytažený. Tak nebylo jsem vytažený, byl v písku vzadu. A špatně viděl tam, tady ale by mohl přijít plant, ale default to neví. Default si nevšiml, že tam na něj nikdo nevybíhal, ještě tam měl chvilku na ten plant. Škoda toho, mohly to být ty důležité peníze navíc, ale teď už musí nakoupit plno. Natankovat, co můžou. A tohle kolo bude téměř rozhodující protože přesně tak, ty peníze ani na jedné straně nebudou. Pokud se nepletu, tak ani na jedné straně, Banky tam má to AVPčko, ale mám pocit, že Ensox na tom nebudou tak špatně, ty měli teďka třetí kolo v řadě a v žádném z nich Sorfen, důležitý první frag, důležitý duel na tom midu, to by mohlo uškodit Ensox dostatečně teď na to, jak aby se podle toho zařídí, protože ITG jim zase dělají bordel na banánu. A oni teď nebudou úplně vědět, co se děje? Záleží na tom, už jsme to viděli, stejnou situaci už jsme viděli dvakrát, mám pocit. Znovu je to 2-2, znovu se Ensox nesnaží do nějakého risku, že by šli 3 na jeden plant a jeden prostě takový Iron Man, nebo jak bych to nazval, na jednom plantu. A teď už jenom na ITG na to, aby se rozhodli, který plant jít a jakou taktiku. Možná uvidíme znovu tu molotovanou, nevidíme tam, vidíme dva molotovy, jo, nějaké tam poletí, nějakou zadvojku, trojku. A už jenom trojku. To tady skáče na autíčko, tak skákat po střechách auta, to by ITG šlo. To by šlo, ale tam bude jeden ten důležitý ten hráč agresivně, ten co je tady přímo vlevo, jak tady vybíhají na něj, nevšimli si ho, nebo, ne, on je za jedničkou, pardon, tak to za jedničkou. Mě zmátla minimapa. Bohužel, ale bude přidávat dva fragy přesmou, tak to teď rozhodně pomůže Ensoxu. A Henky ještě k tomu zůstal schovaný za čtyřkou. Pěkně, dva fragy, zbývá poslední baštík a teď je to na baštíkovi, jestli zajistí matchpoint pro ITG a nestane se tak, Henky přidává triple kill. V tomhle kole. A už slyšíme konečně nějaké to čírování od toho. Přesně tak. Od celého publika. Za to vám děkujeme, protože Counter-Strike, jak jsme říkali, je to tady poprvé na Asus Finals. A co bychom si přáli víc? 14, jde to do posledních kol prakticky. Ještě bychom mohli vidět docela dobře. A třeba uvidíme nějaké prodloužení. Mohli bychom. Zatím to tak samozřejmě nevypadá. Mají jako těch 15 budou tam u Ensox pravděpodobně bude, pokud se nám tady Iron Team nějakým způsobem nepředvedou. Tam viděl nožičky, byly tam nožičky. A přijde hečko, a co se stane? Ne, nebude bolet. Vůbec nic. Ještě tam stihl stáhnout zpátky, asi věděl, že si ho odforděl všema, jak tam přiletě nějaké ty kulky naproti. Satyš na midu, pěkná hlídnička. Ale dozad už mu běží Teton, ten se tam snaží úřadovat, druhý frak. Forge k tomu na bráně, Teton sice padá, ale už je tady jenom poslední hráč Sorfen. Sorfen, co se stalo? Wow. OK. Tak klik a najednou jsou tam dva hráči dole. Ani nevím, jestli to byly vůbec dva náboje, jestli to padlo, nebo jestli to padlo na jeden, ale Sorfen, pěkné dvě hlavy, důležitá. A teď ten adrenalin, může se stát lehce to, že dá další dvě? Tak, teď mu stačí víceméně si rozhodnout, na který plant jít a odhadnout, kde jeden z těch hráčů je. Oba to hrají v celku pasivně, což znamená, že Sorfen bude muset jenom hádat. Má celkem dost času. Přece jenom pomalu půjde tady na červenou zkoumá každý roh, kde by se mohl kdokoliv skrývat, kde by mohl někdo čekat. Banky je ale na důležité pozičce, nebo nevím, kde je v tom písku, myslím, že to Banky. Je za fontánkou? Je za křížem vlastně, kde je to prakticky nejvíc safe pozice, jaká vůbec může být na tom uplentu. Sorfenovi by se tady mohl povést, ne, nakonec ne. Banky si přímo na něj přeměřoval. Byla to škoda, že
že Benky ho prostě odhadl, těžko říct, jestli vyloženě věděl, kam jde, nebo jestli jenom si prostě mířil na jednu stranu. A to byla ta pozice, kdy koukal přesně na to místo, kde se k němu hráč otočí zády? Přesně tak. Důležitá pozicovaná od Benkyho, řekl pozicovaná. Bych, dobrá práce od Benkyho. To je přesně takhle, byste tyhle situace měli hrát. Každý na svém plentu, úplně co nejpasivněji to jde, aby prostě ten hráč proti vám musel hádat, kde vy můžete sedět. A jakmile on musí čekovat každý roh, každé zákoutí, všechno, tak tam prakticky pro ně není možnost, pokud nemá štěstí, nebo to fakt nevymyslí doopravdy dobře, tak tam není co dělat, pokud to takhle hrajete. Škatule teda vyhrává NSOX a ITG teď musí dát kolo, aby si vysloužili prodloužení a myslím, že v jejich podání doslova vysloužili, protože ty jejich kola. Přesně tak, bude to těžké pro ně, teď už je to, NSOX to hrají hrozně opatrně, NSOX jsou úplně vzadu, všude zaturtlení v plantu, koukáme na Benkyho z balkónu. A možná to bude právě on, kdo teďka uvidí a u koho vidíme Monster Fallout, spray down 5 hráčů a GG pro NSOX, ale... Teď teprve uvidíme, jak moc dobrá je ta teamplay od NSOX s... na modrou. Tak. I to jsou důležité věci, vidíte, že Benky prostě má nějaký serpent pěkný, ale... Pěkný opening na midu, ale možná ne. Vypadalo to, že se budou stahovat na Bčko a nakonec to tak nebude. A není to tak, a NSOX už to taky tuší. Sorfen se toho nebojí, Benky tady má ale docela dobrou pozici, pokud vyběhne z toho smoku teď, přesně teď. Sorfen se toho vyloženě nebojí, běží do pontu, Pleton se tam snaží bránit, Benky ještě z toho písku, teď ale, Benky se tady přestřeluje, Forge už mu pomáhá, poslední je Luko, uvidíme 1-0 pro NSOX, Luko už je tady poslední, který se může snažit něco udělat. A oni vůbec neví, kde je, Luko dává frag ze zadu a může položit, nemůže, neviděl Forgeho v plentu, NSOX vyhrává první mapu a posílá tak ITG do nutnosti vyhrát, aby měli ještě šanci na tuhletu BO3, měli šanci na 5000 korun na výhru v zápasu o třetí místo, zatím teda NSOX ITG 1-0. Tak. Pěkná podívaná do posledního kola. Musím říct, pěkná hra od obou týmu. Samozřejmě byly tam nějaké ty chyby v těch jekách, ale musím říct, že na první mapu Asus Final 7 startuje nám to pěkně. Solidní hra a uvidíme další mapu, která to bude. Mirage to bude a zajímavě Inferno byl pick Iron týmu, což znamená, že NSOX vyhráli pick, který měl přesně tak cizího týmu a teď bude na tom, aby vyhráli naopak. A ITG teď budou muset vyhrát mapu NSOXu. Určitě za pár minut si zase vrátíme. Tak. Zatím zůstaňte s náma a za chvíli Mirage NSOX proti ITG. Asus Finals 7, zápas o třetí místo o 5000 korun.
Dámy a pánové, diváci u vás doma, diváci tady ve Svitavách, za náma, za zdí, v hale, v Svitavské fabrice sledujete zápas NSOX proti ITG, zápas o třetí místo ve Asus Finals 7, zápas o 5000 korun. Přichází další mapa, druhá mapa v BO3, mapa Mirage. Rovnou skáčeme dovnitř, ITG musí vyhrát, jestli chtějí pomýšlet na tuhle výhru. NSOX vedou 1-0 a už začínají nože, zase Mirage. Zase Mirage a znova ta stejná situace, jak jsem říkal minule. CT mapa, dost jednoznačně a koukám, že nám Luko dává zprávu. Dobrý, tak máme tady knifey, samozřejmě jak jsem říkal, znovu jasná výhoda CT strany a teď bude na NSOX, aby jim vrátili tu prohru minulé strany, ale někdy to není tak hrozné začínat za tu té stranu. Na některých mapách to je docela v pořádku, pokud jste si jistí s tou svou CT stranou. Ta dive z lolka by se dala říct, Nefal skočil mezi čtyři hráče a... Vypadá to, že jste vyplatil, zatím jde to 3v2. Ale všichni hráči ITG jsou nahitovaní. A teď je to pořád 3v1, řekněme 150 HP proti stovce. Ale náboj by se to tady mohl, dostal ten hit zpátky. Je to konec. ITG vyhrávají CTčka, dá se to tak říct, vyhrávají nože a vyhrávají asi CTčka. Vyhrávají si CTčka nožema a je to tak. Samozřejmě nedá se vůbec nad čím přemýšlet, ta CT strana je prostě jednoznačnou volbou. Teď už ale uvidíme, co se budou snažit NSOX udělat. A zakřičte trošku na ITG, protože oni teď potřebují tu podporu, oni potřebují vyhrát tenhle ten zápas. NSOX má výhodu jedné mapy. ITG musí vyhrát, jestli chtějí těch 5000. A zatím to vypadá, že se budou muset potýkat s útokem do Bčkového baráku. Je to rush víceméně, je to hodně rychlé. Tady ale Luko na dobré pozici, snaží se tady přestřelovat, nějak mu došli náboje mezi tím. Jolo, nožem. Ten jeho protihráč tam přijal tu výzvu na nůž, ale zatím situace 3v4 teď už. Satish si vyměnil jeden frak se Serpanem, ale Baštík tady padá 1v4, Satish už poslední z té krátké, ještě druhá hlava si přidává, o třetí hlava od Satish, teď už Satish, měl dobrou co šanci. Se zrovna stalo, já jsem to úplně nedával pozor a Satish mezi tím předvedl parádní play, tři hlavy a bohužel není to žádný úplně insane hra, ale parádní hra od něj, to je to klikání na myšku, to tak, co CSko naučí. Přesně tak, mělo vyloženě klid v ruce, bylo vidět, že se prostě fakt snaží dávat ty hlavy, žádné velké nervy z toho nebyly. Škoda, že z toho nebylo víc, mohlo to být hodně zajímavé ještě z jeho podání, přece jenom z 1v4 na 1v2, to už je hratelné, ale Forge s tím posledním přeživším si to pohlídali. Teď už je to znova Echo a znovu je to slabé Echo, koukám Zeus od Satyše dokonce. Zeus od Satyše možná bude chtít někoho božím slovem zabít a zbyla to sám, tak uvidíme a pěkně. To USPčko mu ale dneska sedí. Klapetale. Jo, evidentně 4 fragy už během dvou kol, proč ne? Henky se 4 na jeho straně taktéž. Já jsem tam chtěl vidět ten Zeus. Já taky, ale bohužel. Ta jeho taková ninja pozička ve spojce mu moc nevyšla. Škoda toho, mohlo to být zábavné minimálně, ale ten bohužel Zeus nedává žádné extrémní prachy jako knife, takže bohužel. Je to tak. Není to zrovna dobrá investice. Doufáme asi, že nás týmy neslyší, ale kdyby nás náhodou slyšeli, tak chceme full Zeus rush někam. Tak, chceme full Zeus rush midem. Třeba, nebo do baráku, tam je to aspoň větší. Dobrá, aby jsme dali větší šanci těm týmům. Ne, tak to je samozřejmě jenom tak pro zábavu. Teď. 5-7, jak dlouho jsme neviděli 5-7 na... To mě překvapuje docela, 5-7 je celkem silná zbraň, Sorfen teď. Sorfen. Hlava. Ještě si mohl přidat tu druhou, ale nakonec Forgy vyšel lépe tady z toho lidu, pořád ale do dalších dvou hráčů, ještě tady pořád nikde je jeden na CTčky, Satish, to už ale nemá co dělat, jenom jeden frak od Sorfena na midu, jak jsme viděli, a z toho nic nebude. NSOX 3-0 za teroristy, tak. To už tak je hodně, znovu, ne? Znovu 3-0, ty pistolky jsou samozřejmě obrovsky důležité za horší stranu, a teď bude na ITG, aby se to snažili otočit. A co by byl dobrý výsledek pro ITG teď? Vyhrát všechny kola? Prohrát jedno? To by bylo samozřejmě super, vyhrát 12-3, to je, ale i na té Miráži je to celkem, je to až moc
Řekl bych, těch 10-5 je celkem takový normální stav pro oba týmy. Řekl bych, že z 5 body by měly být oba týmy relativně spokojené. Těch 9-6 možná přesněji, ale tak plus minus. 10-5 si myslím, že je celkem v pohodě strana pro oba týmy, dá se to hrát na obě strany. Tak či tak, na 10-5 se musí Iron Team Gaming pořádně vynasnažit a jeden hráč už jim tady tahá střed a možná teď získá nějakou informaci. Vidíme fake na Ačko. Zatím úspěšný, protože Forge předává open frag. Přesně tak, Forge se tady víceméně sám, než už mu stahoval kamarád, ale tady mezi tím Luko se snaží přestřelovat s jeho protihráči. Pořád tady má jedno, nestihl to. Nevěděl to, že na něj skočí z vrchu. Bylo tam těsně nad ním, docela mě to překvapilo, že on neměl nevěděl. Náboje. Těžko říct, neměl náboje na náboje. Náboj padl mezi tím, bullet. Henky tady má 7 HP, mohl by tady předmět nějaký nade, ale někdo jim jde, pokud se nepletu. Ne, to je barák, pardon. Osateš tašku. YOLO. YOLO retake. Benky to tady hraje přes pěkně na pozičky. Snaží se zdržovat ten tým, co nejvíc to jde. Defusky tam samozřejmě jsou, takže pokud se jim povede ho tady zabít co nejrychleji. To je hodně tak solidní hra, teď už jim to trvá hrozně dlouho. Iron Team Gaming, ale ten defus tam je? Je tam defus, dobrý. Já jsem si nebyl jistý celou dobu, jestli vůbec někdo defuzoval, protože se tam pořádně dopřestřeloval. Surfing, škoda, že ztratil to AWPčko ke konci, teď mají docela problémy s penězma, ale každopádně kolo tam je, už se nestane to, co jsme viděli v minulém mapu. Ještě je tak pro Iron Team samozřejmě. Scout. No. Chcem jumpshoty. Tak. No, je to tam takové pochybné, je tam jedna P250 dokonce jenom, přestože to kolo vyhrál, ale to je přesně ten problém v tom, že prostě vám ztratíte zbytečně moc hráčů v jednom kole. Nebo zbytečně, to je scout trochu... Scout not too strong. Tak jako padl tam ten hit, Teton už má jenom 18 HP. Ještě failnutý flash na ten mid, zkusím si to znovu. Pěkně. Vypadlo to jako hit, nakonec to tak nebylo. Byla tam nějaká výměna HPček 26-18, koukám banky, ale spadnul, to vypadalo na hečku nějaké na 58. Teton by si neudělal pozor. Ale Encox z nich mají respekt. Je vidět, že i když ví, že mají scout jednu pistoli, teď už to určitě musí vědět všechno, tak se nehrnou do žádné ukvapené strategie a pěkně pomalu. Je to 4 na 4. Začíná hrát tam... tohle kolo. Přesně tak. 4 na 4. Zatím žádná velká akce. Je tady jeden hráč ve spojce, ten by mohl být malinko překvapivý, pokud si na něj nedají pozor. Všichni o něm tuší. Tam proběhla znova další výměna, padl Surfer na miru se scoutem. A to jsou výměny a bomba je pořád na spawnu. Tohle byla ale dobrá výměna, vzhledem tomu, že umřel scout, zatímco default si sebral místo 250 gunů. Takže 3v3, zatím jsou na tom pořád Iron Team relativně dobře a Benky teď docela... Měl trošku problémy s tím trefit. Tak. A to se nakonec Encoxu stává osudným, ITG. Bullet sice ví pozici, že ten hráč je za CPL bednou, ale pořád je... Jde sám do třech a navíc oni všichni ví, kde je, takže teďka uvidíme jeden flash a teď snad třeba tři hlavy, anebo taky nic, protože už zbývá jenom 5 sekund. 5 sekund, s tím nemá co dělat, teď může jenom doufat, že tady přežije, ale předpokládám, že o něm všichni ví. A měli by se ho snažit vyhantit. No a tak je to tak, nedostane žádné peníze, nemá žádný gun, budou mít naprosto obrovské problémy s penězmi, podívejte se na to, 1300, koukám na straně Bulleta, žádné peníze na nákup, na žádný zvláštní minimálně, pokud by nechtěl nějaký fotbaj, pod 3000 všichni hráči, takže tady je jasná volba, čisté eko prakticky, jenom sem tam jedna vesta, sem tam nějaké granáty, digly, a koukám, je to smokovaná na až servo. Smokovačka, plant do smoku, je to taková ta Hellraiser verze? Je to možný, ten plant tam ale zatím nejde. A navíc kill granát. A je tam ten plant, jsem si vůbec nevšiml na té minimapě, jak moc blízko ta bomba byla, Baštík se tady ale úřaduje v plantu, třetí frag do... Třetí frag nakonec dostal jedničku, ale zatím solidní hra, teď nevím, jestli Satyš věděl, odkud na něj ty náboje padají a najednou situace 1v1. Surfer, ale pěkné dvě hlavy, hodně důležité, že si přišel pro toho rozpojky, protože jakmile by tam byl sandwich tady do toho rohu, tak by měl velké problémy, dobře si došel pro oba, o obou už v té chvíli věděl, pěkně zahrané od Surfena, hodně ale... Nepříjemná situace o ten Sox, můžou být rádi za tohle eko, ale mohlo to být lepší, upřímně řečeno. Tak a máme tady zase pořádný buy round, Forge s AWPčkem. To mě překvapuje znovu, tentokrát to není Benky. Tak, je to pokaždé někde jestli jiný. Se všichni cítí tak sebevědomně, možná je to pro N-Sox trošku v pohodě, pěkná pozice, já jsem tohle ještě nikdy neviděl. To je celkem klasická věc na ty dřeva. Já jsem to ještě neviděl, takže to není klasická pozice. No, je to celkem známé, vzhledem tomu, že oni si ještě k tomu, pokud se nepletu, jak to byl jejich vlastní smoke, Surfen si prostě v tu chvilku nedal pozor. Bylo to moc blízko, bylo to takové, docela bylo jasné, že se tam Forge bude snažit něco dělat.
Škoda, že Sorfen se to v té chvíli neuvědomil, prostě zkusil víceméně wallbang do toho smoku. A je to 4v5. A ze strany Ensoxu zatím docela důraz na ten mid? Celkem zatím každý gun round jsme viděli ten důraz na mid, tak si říkal, tam ten kontrol okolo toho midu je hrozně důležitý. Můžete si z toho pak dovolit dělat dost splitů různých a podobně, ať už zkrátka nebo ze spojky na Ačko, to už na to už záleží. Dá se vyhodit do toho okna, kde se teď přestřeluje banky. A uvidíme, Teton teď přidává další frag. Open frag na B, tak co z toho bude, zůstává nám tady poslední hráč a je to Luko, tak teď nevím úplně, co se stalo. Teď si nejsem úplně jistý, měl tam proti sebe každopádně dva hráče, Panty na Bčku a nepříjemný tady bude někde na midu, nebo to je krátka, na krátké, pokud se napletu, by tam měl být jeden z hráčů, dokonce už dva v téhle chvíli. Benky si ještě naskočil do toho baráku, šipnul za nohu prakticky Defaulta. Parádní práce, ten to vůbec nečekal, to byl hodně solidní. Baštík teď tady bude snažit a tím, že Benky měl tak málo, tak se mu to povedlo. Sebral mu AVP, nebo jsem si to špatně všiml? Nejsem si jistý, ten Forge ho vlastně na celou dobu, ne? Forge ho měl, takže žádný kradení AVPček se tady nekoná. Každopádně, jak teď vypadá ekonomická situace obou týmů? Teď si nejsme jistý, jestli už nakoupili, nenakoupili. Když se podíváme nahoru, tak mají jenom 2000 pryč, takže Echo ze strany Satyš Zeus. Znovu? Tak. To už mě hodně překvapuje, že to zkusí pozorovat, když to nevyšlo. Pěkný double peek na peklo, ale bohužel tam měli proti sebe dva hráče, ne jednoho. Teď tady ještě snaží přestřelovat, nahitoval tam pěkně Forgeho s AVPčkem, ale to bohužel nebude stačit. Iron Team sice pěkně rotuje a bude tam tady mít rychle dva hráče, teď nevím, asi zkusí tam nějakou... Satyš zkusí dát kill Zeusem, tím jsem si naprosto jistý, mám v ruce. Ale to by mohlo být, tohle je to tady. Zeus is real! Tak, konečně nějaká pořádná akce, kterou jsme tady viděli, i v Eku se dá udělat show. Prosím, potlesk pro Satyše a jeho Zeus, protože tohle nevidíme moc často. Je celkem škoda, že z toho neměl tu gadu, protože to by byl perfektní, měl by určitě daleko lepší jakoby výnos z té investice, ale co se dá dělat? Každopádně pěkný pokus od Satyše. A začínají znovu být menší problémy na straně Iron Teamu. Je vidět, že se doopravdy snaží soustředit na to AVP, protože mají znova eko, i když tam ty peníze určitě nějaké budou. A vypadá to, že Ensox budou nějakou smokovačku na Ačko. Tak a nakonec teda Force Buy ze strany ITG. Force Buy nakonec, máš pravdu. To mě trošku překvapuje, ale předpověděli jsme jim 10-5, tak přesně tak. Se toho kluci asi drží, ale Ensox je zatím proti 4 proti 3 a celkem dobitý Upland, až na jednoho hráče na CT. Rozhodně dobitý, protože tam je smoke, ten na CT nemá co dělat pořádně. Teď můžou jenom doufat nějaké typiky, Satyšku, kam má jenom Deagle. Ten Zeus se mu nevyplatil úplně příliš. Luko tady vyhrál ale Luko, druhý frag, 2v2, tohle Luko už říká ne, a teď jsem zvědavý, co nám tihle hráči ukážou. Satyš ale neví o tom hráči, co je přímo za ním. To nebyl nakonec Forge, ale byl to Banky. A Luko sice věděl, kde oba dva hráči jsou, ale tohle bylo hrozně těžké, měl. Přesně tak. Neúplně ideální pozici. Málo času k tomu, tam nebylo co. Teď jenom koukám 3-3-3. Prostě se to tady přelevá ze strany na stranu po třech kolech. Pokud se budeme držet toho patternu, nebo jak bych to nazval, tak teď uvidíme vyhrát kolo Iron Team. Ale samozřejmě... No... To už mě... Já jim věřím, ale... Satyš znovu Zeus. Teď se jim nevěří. Zeus jim věří. To, tentokrát... Možná boží zásah je to, co teď Iron Team jim potřebuje, protože už zase mají dva hráče dole. Teď se snažím vzpomenout, kolik ten Zeus vůbec stojí, jak moc špatná 400, investice to je. 300, 400, 500. Mám ten pocit, že se to pohybuje někde okolo toho, protože přece jenom to není zbraň, kterou bych nakupoval zrovna často. Myslím, že 400, ale tak na eko, místo čas je ty dobrý. je to one hit, one kill, ale bohužel no. Luko nepotahá, tady to, jak jsem vykukoval ty hlavičky, už jsem si říkal, že to byla jedna, druhá, třetí. Na tuhle vzdálenost možná, ale ne, one hit. No. No, ony ty slabší pistolky jsou přece jenom, jakmile jste hodně blízko k tomu protihráči, tak na jeden hit to stačí ta hlava, ale... No a to byla taková ta hraniční vzdálenost. Taky mě to přišlo, že to bylo asi tak těsně mezi tím, že fakt jedna hlava nestačila. Teď uvidíme Sorfena pravděpodobně znovu s nějakým duelem? Ne, tentokrát dostal Forgy hečka do pekla, kde jsou připraveni všichni hráči Ensox. A vypadá to na nějakou pikovačku, je vidět, že Forgy se tady snaží něco piknout, teď nevím odkud, že by přesnul? Co se stalo?
že by přes smoke mu padl spoluhráč. Sorfen ještě k tomu... Baští hráči Ensoxu přes smoke a... Tak. Je vidět, že si dávají pozor na ty záda, někde na té spanu, nevím, jestli volkuje zpátky jenom proto, aby nebyl slyšet, nebo jestli ví o tom, že někdo se pohybuje směrem k midu. Satyš tam nahitoval dva hráče, ale bohužel to nestačilo k tomu, aby kteréhokoliv z nich zabil. Ale i tak solidní práce a zjistil, kde jsou, co se děje, kde je bomba. A teď Ensox je znovu na začátku, nemá dobitého nic. Nemá dobitého nic, na druhou stranu mají alespoň ten mid, mají celkem jistotu v tom default na Ačku. Důležitá práce, dva fragy od něj, Banky se ještě přidával až pozdě. Moc pozdě na to, aby tady měl být schopný něco udělat, ale nakonec tady má spolu dva hráče. Příliš pomalá hra od Ensoxu se mi teď zdá. To je, nešli spolu, šli ve dvou proti dvěma, což není úplně tak jako ideální. Tady mohl někdo někoho upálit, pokud ještě nevyletí nahoru. A nebo se spíš netrefil, bych řekl. Tam pravděpodobně sedí na kravici. Ještě tam nahitoval a default. A crossfire is real tam. Přesně tak. Tam byla pěkná ta teamplay, prostě si počkal default, až se začne střílet jeho spoluhráč. Ten sice umřel, nakonec to byl frag za frag a kolo nakonec šlo ve prospěch ITG. To je jedna z věcí, ze které mě občas pramení největší frustrace ve hře, když se někam hodím molotov a nic. A hráč tam přežije. A já už tak pak nečekám, že jo, nekouknu se za ten roh a je to vidět často v takovýchhle high level zápasech, než co hraju já na matchmakingu. Matchmakingy jsou znatelně jiné. A Sorfen se teď pěkně počkal, věděl tam o tom hráči, který se snažil píkovat, prostě si počkal a... Celku chyba od Tetona, že se takhle ukazoval bez ničeho sám na midu. Ale pokud se nepletu, tak Sorfen neví o hráči, který je schovaný. A teď už o něm ví, teď se tam ukázala ruka, která házela granát do okna. Ještě mezi tím Banky trefil Satyše na spojce. Jedno HP, ale s tím se dá něco dělat. Banky je k tomu předurčený, má to v niku. Tak, Bank jedna. Jedno HP a bomba se pomalu přesouvá na Bčko, ale... Hra Ensoxu je taková hodně dostáhná, ale no, vedou. Je to tak, stačím to zatím na vedení. 7-4 to už je pro ně víceméně, dá se říct, ideální, nebo ideální asi špatné slovo pro danou situaci. 7-4 ale... je podle mě naprosto ideální, ale ITG teď zase říkají ne. Luko tahá, Banky jeden život, a Bullet 71 a teď se ti hráči musí rozhodnout, co udělají. Do čtyřech? No, bude tam běhat ze strany na stranu, zatím tam... ale Bank tady má pěknou pozici. Ponížení pro defaulta. Dobře, škoda, že nepřišla další ne. Jednička, ale Banky s jedním životem. Tak, udělal tady... perfektní práci a Bullet si teď může skoro bulletkou otevřít Ačko a položit, tak... Teď ITG. Pomalá rotace od ITG, jo? Hodně pomalá, ale mají 2v1, pořád jsou v lepší situaci. Na druhou stranu, tohle je celé opozici. Tohle je celé opozicování náboje, tedy Bulleta, který se snažil najít toho svého protihráče na jedné straně, teď už přesně ví, kde je ten druhý. A on neví, koukám, že neví. Neví nic, teď už to ví. Já jsem zrovna chtěl říct, že stojí uprostřed plentu. Tak. Ale pro něj to vlastně byla výhodná pozice. A teď Sorfen nebo náboj, nebo Bullet. Dana zápe na straně. Denied. Iron Team Gaming nemá nárok na získání žádného dalšího bodu. Tak. Teď měli vyhrané kolo, byl to 4v2. Přesně tak. A najednou z kdy nic to nic, Ensox šli ve dvou do čtyřech. Znovu, ale tentokrát už oni neměli tu početní vyrovnanost. Měli prostě dva hráče proti čtyřem nepřátelům a vyhráli. ITG teď musí mít problémy, navíc Vaštík teď dostává otevřeno od Forgeho. Forge dává další pěkný frag, tak Forge škoda, že nepřidali toho třetího, Henky. P90 for the win. Tak. Na matchmakingu musíš vidět docela často. Rozhodně. Já tu zbraně k smrti nesnáším jako jedna šestkař, ale pravda je, že na stage na Asus Finals 7 v zápase o třetí místo, proč ne? Tak v téhle hře to naštěstí není žádný zvláštní nákup. Samozřejmě je trochu zvláštní si to nechat i na další kola, ale není to tak špatná zbraň na to, aby to nemohlo fungovat. Samozřejmě záleží na tom, jak tu zbraň použijete. Tentokrát si Sorfen dává pozor na tu stejnou pozici. Čeká. A snaží se tam přestřelovat s někým na vidu. Trochu mi připomíná mě v tom smyslu, prostě si nedá si pokoj. Nedá si prostě říct. Bude a dokáže dostává za to héčko, naštěstí ne, za tolik i když 65 volí. Bolí to, stačí už jedna hlava více než čokoliv. A teď už ještě k tomu 18 HP, teď by ho mohlo dorazit, ne. Dva životy, CT. Schoval se na CT. Takže... Forge si udělal určitě pěknou pozičku.
nejsem si jistý, jestli o něm můžou vědět. Ale jak to teď využije, protože ta pozice ITG na tom plentu, teď škoda, že Satish takhle vyběhlo Jolo do třech hráčů, protože ta jeho pozice měla rozhodně větší význam, než jenom takhle se nechat lacině zabít. Určitě jo. A teď Ensox dostávají víceméně zadarmo plant. Skoro. Skoro zadarmo. Přišli dva hráče, ale myslím, že tady ten jeden... Jedna nepozornost, nebo co to by vlastně bylo? Tak. Je to těžko říct. Ještě bych se... Teď jsem si tak vzpomněl, to předchozí kolo, jak se říká, těch 2v4. Tam byla hrozná chyba v tom, že si nedali pozor na tu spojku, odkučil Benky, tam vlastně zabil jednoho hráče, najednou prázdný, přesně tak, teď jsem to chtěl říct, teď si vůbec nedali pozor na spojku, jakmile tam umřel Satish, tak už to nikdo nějak nepřebral, prostě žádná pořádná rotace a v tom vidím problém pro Iron Team, je vidět, že za ty CTčka mají ještě co dotahovat a upřímně řečeno, co jsem se s nima bavil. Luko jednička. Tak, no ještě, nechám to na později. Tak Satish s Lukem si tady přidali každý jeden frak za jednoho ze svých spouhráčů, ale tentokrát mají prázdné Bčko. Teď nevím, jestli 4G a spol o tom ví. Sice si to tak čekují, ale vypadá to, že ví o tom, že většina hráčů spočívá na tom A plantu. Teď už se snaží ale Iron Team rotovat na ten správný plant. Cože? Luko si přidal další hlavu. Teď tady má ještě k tomu pěknou pozičku. Škoda, že si ho Benky všiml, nebo ho slyšel. Zatím solidní Deagle nákup. Bohužel tentokrát už nemůžeme vůbec spolehat nebo vůbec vzpomínat na tu ekonomickou situaci, protože v této chvíli to vůbec nemá to žádný vliv. Poslední kolo půlky a teď Baštík musí ukázat, co v něm je, dát všechno nebo nic. A zatím ten průchod smokem mu moc dobré šance nevěštil a hráč za rohem byl prostě rychlejší. 11-4. Chtěl jsem říct to, že bylo, že podle toho, co jsem viděl škrtání, tak bylo evidentní, že Ensox nebyli, Iron Team nebyli přímo moc rádi za tu druhou mapu. Mirage doufali v to, že tu první vyhrajou a pak se to rozhodne na cash. Tak, první nevyhráli a teď mají velký problém na Miráži. 11-4, to by museli předvést něco opravdu pěkného. To chce ty super strategie, kde by mohli využít toho, že Ensox mají dva náhradníky, tak, ale na naší ale. České scéně... No, na české scéně spíš bych asi připomněl to, že, jak jsem říkal, Iron Team ty Mirage moc nemusí. Nemusí evidentně ani ty nové mapy, takže mají trochu problém v tom piku. Pěkná hlava na 4G od Surfena, ještě ho doráží. 4G už si neměl dovolovat v té chvíli, jak měl 4 HP nebo 20, řekněme. Tak prostě nedá si říct, já říkám to jak já prostě. Bude se fightit, dokud může. A teď mají otevřený B plant, tam se stahuje mezi tím někdo z Ensoxu naspět, tam ještě bude pomáhat z kuchyně a vypadá to na to, že to bude tak. Finální bod útoku pro Iron Team, ještě se někdo přestřelil. Bčko brání decoy a jeden hráč, nebo jsou tam dva? Teď jsou tam dva nakonec, jsou tam tak. Dva. Jsou tam dva těsně vedle sebe. Ale... Přece ITG půjdou do třech, pěkná pozice od Henkyho, tam ho vůbec nikdo nečekal, ale to byl fail. Přemýšlím, ale... Ten druhý hráč někam zmizel? Kde je tam ten druhý hráč? Je tam pořád. Někde tam on tam sedí. Pořád je, on je v rohu na shortu. Tak to jo. Takže znovu si nechali projít jednoho hráče dozad. Teton sneaky ale beaky like. Ale zase nic. Tak nic z toho je nebylo. To škoda, perfektní pozice od ten Soxu, ale nakonec z toho skoro nic nemají. Tak každopádně dobrá práce od Iron Teamu. Mají tady to první kolo, důležité kolo, které kdyby prohráli, tak je můžu rovnou odepsat. A teď bude na tom, aby si to podrželi. Musí zaprvé dát ty další dvě kola, které evidentně Ensox berou úplně jiným stylem než Iron Team. Předtím jsme viděli, že Iron Team téměř nekupovali žádné vesty, jenom nějaký ten granát Zeus v případě Satishe. A teďka vidíme vyloženě 5 vesta, prasátky, jeden Deagle a všechno s vestama. Samé vesty, vyloženě nákup do nuly, jak se to vidí většinou na světové scéně. A takhle by to teoreticky mělo být. Teď jde o to, jestli jim to vyjde, nebo jestli to Iron Team podrží. Henke říká ne, ale i když ITG tyhle ty dvě kola vyhrajou, potom je čeká strašně brutálně dlouhá cesta. Tak, je to tak, musí vyhrát vlastně 11 kol za teroristy, to je hodně. S těma pistolkama 12, to je prostě strašně moc. Řekněme 11 jenom s tím, aby dali prodloužení, ale je to prostě problém. Ensox zvládl dát 11 kol. Ensox zvládl dát, samozřejmě, dá se to brát z těch obou stran. Teď venky. Tady mátí, tohle by ještě mohlo být nepříjemné. Forge přidává další frak a Iron Team Gaming je najednou strašně daleko od výhry, protože... Nakonec by to nemuselo být tak špatné, ale nesmí se tady ukázat od CT. Nesmí, musí vědět o tom, že tam alespoň jeden z nich je. Defense neví o druhém. Musí vyhrát. Když ne, tak je to problém a ten flow do smoku byl zajímavý, ale nevyšlo z něj nic. Tak co teď?
Tady ještě má šanci, Default se snaží, má tě má pět, přestřelovaná, první hlava, ale nemá náboje. A co teď? Stihl přebít, škoda. Pěkná hlava. Bullet byl prostě rychlejší, nebo to byl prefire? Těžko říct, už vyloženě věděl o té pozici, takže tam mohl dát prefire. Ale... škoda, mohli jsme tady mít nějaký jako trošku zdramatizovaný ten děj toho utkání, ale teď 12 bodů pro NSOX. Přesně tak. Ekonomická situace Iron Team Gamingu. No, tristní. V pekle. V pekle. Možná by si, ne, teď jsem chtěl říct, že surfem by si možná mohl dovolit vzít nějaké to AGáčko jenom naskusit piknout, ale on přece jenom chce to AVPčko, je to znát na tom nákupu, má zbylo mu nějakých 3600, takže přibližně přesně to, co potřebuje na to AVPčko plus nějakou vestu. Smokovačka. A teď to vypadá smokovačka na Ačko. A tam se snaha o plant samozřejmě. Taky dal na to. Zatež předstřelil, je to jednu pozici, kde pořád někdo byl. Zatež tušil, ale... Teď se tady jednoho oběho, zvládl si uchránit tu jednu gun. Dobře, tak máme tady snažit. Jeden kill, Satyš předává další a teď počítá třetí hlava. Satyš, konečně, nějaký pořádný play a teď zase default s jedním životem, deja vu trošku. Musí jít rychle, musí uběhnout hodně rychle, ale bohužel ty CTčka mají jednodušší cestu k tomu B. Default si tady bude muset zpomalit nakonec, protože Henky tam bude bezpečně dřív. Henky tam bude dřív. A... Tohle nedopadne dobře pro Defaulta, ten už tady byl slyšet. V téhle chvíli už pravděpodobně jako, slyšel. Ten vypadá jako, že na volku je do smrti. Tak. No, zkusí položit bombu a Henky klikne. To je moje předpověď. Možná tohle stihne. Ne, tak ne. Henky kliknul, podržel. Hlavně důležité je, že Henky slyšel přesně, kde ten plant je, protože důležitě předměřoval tam, kde přímo plantoval ten hráč, takže přesně věděl, kde sedí, takže žádný plant. A to už je problém. Sice teď ten nákup samozřejmě musí dát tenhle a prakticky každý další, protože tam už nemají žádné místo pro chyby, protože jakmile teď prohrají, tak bude mít ten Sox 15 kol a 10 kol v řadě, to je těžký úkol, to je hodně těžký úkol. K tomu Satyš na midu dostává na 12 HP. Budoucnost týmu Iron Team Gaming mi připadá trošku jako cesta do nebe. A co je příčinou cesty do nebe? Většinou smrt. Tak. Buď to bude dlouhá cesta do nebe, která skončí nějakým tím krásným rájem, anebo hod někde na té cestě spadnou a propadnou se do úplného zatracení do pekla. A... Zatím to spíš vypadá to pekla, abych pravdě řekl, jak jsem říkal, teď si prohrají, tak jsou v naprostém průšvihu. A zatím tomu všechno nasvědčuje. Dva hráči jim chybí, jeden má 12 životů. A pozice NSOXu i na Ačku, i na Bčku jsou hodně solidní, navíc mají i kontrolu midu. Takže ITG teď vůbec neví, kam mají jít, nemají skoro žádné informace, bomba tak nějak stojí na pomezí, i když se dá říct o tom, Baštěk, že... Baštěk tady hledá nějaké otevření na to Ačko, jakmile by tady někoho našel, tak by tam byl už prakticky jenom jeden hráč plus jeden ten v okně, který musí stáhnout rychle. No ale... Ale našel ho, ale někoho má ještě pod sebou, má ještě jednoho hráče pod sebou, teď už slyšeli ten flash, musí o něm vidět, pěkná hlava. Tak teď se mu povedl trošku srovnat stav, ale Forge a Teton, ne. Umřeli dva špatní hráči, Satyš má na ZAP a to je problém. Forge si ještě k tomu vyskočil na krabici a tohle vypadá na 15, pokud náhodou, ne, ty peníze tam prostě 3000, 2000, nic moc, tristní situace pro Iron Team Gaming, vypadá to na matchpoint pro NSOX. Jenom bych poznamenal, že jak jsme minule viděli vyloženě úřadovat jak Luka, tak Surfena, tak oba teď sedí na spodku tabulky. A to je z pohledu AVP na Miráži problém, jakmile vám AVP netrefuje, tak je průšvih, protože... A kolikrát to AVP vůbec měl? Přesně tak, stranu? Ještě k tomu... To je ještě větší průšvih, jakmile se k tomu AWP ani nedostanete, tak ten mid z kontroly je prostě složitý přebrat, pokud tam nepůjdete nějak agresivně ve třech. A... Nevím, jestli se teď nepletu, ale viděl jsem nějakou statistiku Navi, kteří třeba na Miráži buď vyhrajou o 10 kol, anebo prohrajou o 10 kol. A nemají nic mezi tím, že by se nějak přetahovali. Nevím, jestli si to teď... Na Miráži nebo na Miráži. Ale... Jde o to AWP třeba. A takhle. Je to možný. Teď ale nevím, každopádně. ITG Satyš zase přidává dvě solidní hlavy. Teď tady má dobré otevření, ale směrem k tomu Bčku. Záleží, jestli jim to vůbec dojde. Mají dva hráče na Ačku proti sobě, ale zatím to vypadá, že se spíš orientují k tomu A. No, nakonec ne. Ne, jak na to zareaguje NSOX? Pravděpodobně tady zůstanou 2-1 a prostě budou doufat v toho Henkyho. Jakmile jsou 3, tak už to nejde rozdělit 1-1, by bylo složitý trochu. 1-1-1. No,
Leda tak, jedna by jeden mohl prostě stahovat sem tam, ale nakonec to tak není, je to 2-1 a teď bude na Henkym, aby to tady ubránil. Samozřejmě o něm někde musí vědět. Tohle. A Forit Henky přidává první hlavu a další to nebude, zatím se Luko schovává a Henky potvrdil svoji pozici. Tak, Satish si tady ještě nějak protancoval na, to CT, na ten CT spawn a teď Surfence 10 HPčka a musí udělat nemožné prakticky. Nebo match point za 6 sekund položit. To se mu sice povedlo. Teď by mohl mít relativně dobrou pozici, ale nesmí si nechat sandwichnout do toho rohu. Jakmile tady zabije jednoho, tak druhý o něm bude vědět a jakmile bude mít 10 HP. A teď je to spíš na chybě Ensoxu, než tak, na super play přesně tak. Od Surfena. Teď by Surfen mohl doufat jenom, že se tam nikdo nepodívá, přesně tak. No. Ne, že by vyšli úplně zároveň, ale ten timing. Bohužel, prostě si vybral špatnou stranu, navíc ještě k tomu s těma 10 HPčkama by fakt musel dát rovnou hlavu a tam není o čem, prostě vybral si vyloženě nepříjemnou pozici pro celou tu situaci, neměl jak, oho, dvě AWP od RN týmu. Tak jsme se o tom teď bavili, že s těma AWPčkama jim ekonomika úplně nepřála, tak teď jsou tam dvě? No, teď už jim je vlastně ekonomika úplně jedno, protože buď vyhrajou, anebo jsou high, protože 15 bodů na straně Ensoxu, teď už musí vyhrát prostě každé kolo Henky. Henky tentokrát, pokud to nebyl, to už je třetí hráč, který třetí skoro vypadalo na double peak, ale zase souboj AWP, který vyšel tak na prázdno, nikomu se nepovedlo nic. Vidíme, že každé to AWP na jiné straně, jeden na midu, jeden u pekla. Surfen se tady snaží najít nějaký ten opening na tom Ačku. Smoke mu přiletěl přímo před obličej, takže tam z toho nic nebude. Teď to na defaultově, všichni si tady všimli jednoho hráče, ten si skočí do... Neskočí, zůstal tam. Oči, Fordi zůstal, možná to... Překvapilo to určitě. Protože tam přiletěl tolik dír, default teď, ale Baštík s defaultem důležitě, ty dva fragy na tom Ačku. Teď už by se měli přestat fightit, teď už musí jít spolu. A tak... Iron Team Gaming teď má tu jedinečnou šanci, protože jsem chtěl říct zrovna, že jsou ve třech, ale... Není to tak, je to jediný Surfen a Surfen teď může vyhrát týmu prodloužení, neděje se vůbec nic. Ensox vyhrává souboj o třetí místo v Asus Finals 7, vyhrává 5000 korun. Je to tak. Vyhrál 2-0 BO3 poměrně jistě, ta první mapa byla vyrovnaná. Tenhle play už byl víc jednostranný, tak evidentně bylo jasný, že to je pro ně. Tak. Nám nezbývá nic, než pogratulovat Ensox a předat slovo na stage, kde pravděpodobně Smoke čeká s rozhovorem, takže užijte si rozhovor s Ensox. Wow, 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 dámy a pánové, Counter-Strike tady má za sebou první premiéru. A jak vidíte, já jsem stále plný energie, stejně tak jako dynamika mého hlasu. Gratulujeme týmu Ensox, samozřejmě velký potlesk si zaslouží i tým Iron Team Gaming, bojovali určitě dobře, takže prosím, potlesk čtvrtí Iron Team Gaming! Je to pro ně určitě motivace, doufám, že si to tady kluci užili. No a teď tedy bych poprosil hráče týmu Ensox, aby se nám tady přišli představit a vychutnat si tady tenhle moment vítězství. Takže třetí místo na premiérovém ROG Masters tady na Asus Finals Counter-Strike Global Offensive, tým Ensox! Takže poprvé tady na Asus Finals máme střelce i v této legendární střílečce, takže já si vás, kluci, jenom takhle v rychlosti obejdu, abych se vás zeptal, jak se vám tady hrálo a jak tenhle zápas z tvého pohledu probíhal? No úplně v pohodě, jako na začátku to Inferno bylo trošku, no už jsme tam mali problémy, nakonec jsme zjistili, že treba vyťahovat a vyšlo to. Jak se hrálo, jak jsi spokojený se svým osobním výkonem, padaly hlavy? Padaly hlavy, padaly hodně hlav. Paráda. Benkyho já znám, takže Benky, jak se ti tady u nás líbí ve Svitavách, tady v sále? Counter-Strike možná trošku u nás zahájí éru, jsem rád, že tady vidím takovýho veterána, takže jak ty bys to zhrnul, jak jsi spokojený s výkonem svých spoluhráčů a svým? No, moje prvé dojmy z této akcie jsou vynikající. Už když jsme sem přišli, tak jsme se velmi těšili na toto pódium, publikum a všechno společné. A naozaj bylo to výborné, už se těšíme na další ročník, doufám, že bude. Paráda, Counter-Strike GO komunita by měla trošku zabrat, my máme Counter-Strike rádi, ale chtělo by to větší stabilitu v těch týmech, jsou tam trošku ty přestupy moc časté, ale doufejme, že když vytvoříme kvalitní ligu, takže ty týmy budou držet u sebe, takže už jenom v rychlosti, jak to by se tady hrálo, jak si tě u nás líbí? Výborně, nemám co povedat dělej. Paráda, a co ty nejlepší na závěr? Mně se hrálo výborně, ty monitory byly super, počítače tě super, čiže na pár malých chlubiček to bylo fakt výborné. Paráda, tak to bylo jak z učebnice naší
další organizace, takže prosím, ještě jednou velký potlesk, třetí tým ROG Masters Counter-Strike Global Offensive, tým NSOX, a získávají bronzové medaile, takže poprosím Klárču, aby předala, a velký potlesk, tým NSOX, třetí tým ROG Masters Counter-Strike Global Offensive. Odnesou si 5000 korun českých, díky našemu generálnímu partnerovi Asus Republic of Gamers, takže doufám, že si to kluci užili. Samozřejmě peněžní odměnu dostanou i kluci z Iron Team Gaming, takže neodejdou úplně s prázdnou. No a zítra nás tedy v Counter-Strike Global Offensive bude čekat samotné finále a tam si to utkají legendární celky, co se týká Counter-Strike Global Offensive a hlavně Counter-Strike normálně, Neofight a NecroRazers. Takže ještě poslední moment slávy tady na stage tým NSOX. Doufám, že to klukům vydrží a další sezóna Republic of Gamers Masters Counter-Strike Global Offensive bude úspěšná. Takže díky a teď bych se vás chtěl zeptat,